Nešetřete si dovolenou na zimu. Jako kdyby byly Vánoce každý den v roce. Oslavte své oblíbené svátky již v létě. Máme pro vás jeden vánoční film každý týden. Santa zlato! Kdyby to chtělo stole. No ďák můj! No aha, on by si tam nevzal. Já tě zabiju, tatina! To je to vodní! Jestli má ťák svůj, jeli to! To nejde! Nejde to, kurá tata, Trošku ho vytáhni nahoru ten... Bublinky z něho jdou. Wi-Fi nejede. Poradíme, co reklamovat. Máme tady zástupce zrovna. Máme tady zástupce zrovna. Jo, to bude, to bude Když jsem zalíval kvítka a tu chytlových vlhkost. To by reklamujem, nepojí. Ne, to by reklamován, nosím. Windows se kouše. A tam jsou sedmičky a to se kouše. Jo. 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 Tatina! To ani na apriový žertík nebylo! Do začátku, ne? A, B, C, A. Já už vím, co nám chybí. Bčko, ne? B. B nám chybí. B. Jako blbec. Bystrý byl na Kubilo, Bík Přemyslav. Máš tam se. Hejna, pane Tomečku. Hejna. Tak tady bydlí to CDčku. Prýře z balsalat. Co je na to? Je to za 50. Jo, i tu vlešku máte u nás, to je taky pravda, no? Ne, ale našel jsem motorek a je můj, dívej. Je můj, je můj. Dá. Tatina, co to furt jebeš? Tak a pěkně. Mamko, naše mláda, ale... A já to nechýbím. Co to je? Taky mě to napadlo. No vypnu a půjdem se dívat na Wi-Fi. Já se půjdu dívat na Wi-Fi. Jako můžeš mi říct, co s tím děláš? Já? Tak ho nedám, můžu asi. No. No. A já to mám, jako tak stoj tady. Stoj tu. Ta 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 ta
až to dlouho nevydrželo, to taky mimo jiné. No a tak, no ne, no tak, proč taky ten koordinátor by se to neměl nechat zaplatit, takže proč člověk v podstatě při tom rozvodu nebo rozvodu neměl ještě z toho svýho nějakou něco zaplatit, aby se mu o to celý postaral. Mám lepší nápad, můžeš udělat no a to 37. Postupujeme, jak si všímáte. Zepředu! Ještě můžu? Budu tě hovat zepředu! Vidíš to? No jo, jenom že na ní zaplá, to se bude blbě hledat. Zajde. Yes. Ty jsi to chtěla vyzkoušet, jak v tom filmu, ty blázni, ty americký!